vedle textové recenze konzole UJA a vedle souhrnu toho, co nabízí alespoň takový náš redakční výběr her, tak jsme se ještě rozhodli udělat takhle video, abyste všechno viděli pěkně na vlastní oči. Tady jsem mu samozřejmě Vojta, který se mnou sepisoval tu recenzi. První hra, Save the Puppies, zachraňte malé psíky nebo nějaká štěňátka. Ty jsi to hrál hodně, prosím tě, o čem to je a proč ale tady je nějaký divný jezevčí? Je to Puppies, jo. Puppies, já jsem říkal Puppies. Puppies, to v severní Anglii. No, je to hra prostě logická, kde v roli jezevčíka zachraňujete unesené štěňátka, jak vy sami vidíte, tak ta grafika je zaměřená jako spíše na mladší hráče. Každopádně některé pozdější levely dokážou poměrně potrápit i dospělé fanoušky logických her. Mně se strašně líbí, že pokaždé, když sníš párek, tak on se opravdu prodlouží a vypadá sám jako párek. Takže souhlasím, že ta grafika je roztomilá, ale obtížnost poměrně vysoká. Já jsem moc daleko nedošel. Mnohem radši jsem hrál tuhle hru, to je Dub Wars, šílenost, kterou jste viděli i na videu, ještě předtím, než jsme vůbec cokoliv o UJA napsali. To je takový redakční miláček. To je takový redakční miláček, tady prostě hrajete dubstep, střílíte dubstep a vůbec jste dubstep, bych to řekl. Tady byl trochu problém s tou hrou kvůli ovládání, o co šlo? Prostě přišel nějaký update jeden den a prohodila se jako ta osa otáčení, myslím tý. Tak, když člověk zamířil nahoru, tak raketa zamířila dolů, což nedával smysl, když člověk zamířil doleva, tak střílela doprava. Jasně. Pokud tady teďka nás jako chcete obvinovat z toho, že to neumíme hrát, tak tady jde o to, že prostě když nehraje hudba, což je právě teď, nebo nejsou ty beaty, tak vy máte opravdu málo možností, jak se bránit, vy musíte jenom zdrhat. Ale v momentě, kdy naopak ta hudba začne konečně hrát a začnou tam být tyhle ty dropy a vůbec prostě všechno, tak to je opravdu masakr, to střílí automaticky, vlastně to reaguje na tu hudbu a to je na tom asi to zábavný. Tak jednu páčku se ovládá směr letu, druhou páčku se ovládá vlastně směr střílení a letéše. Je to vlastně taková variace na PlayStationový Super Stardust a fakt jsme si to užili. Další hra, která je tady v našem výběru, tak je Fist of Awesome, což jsou úžasné pěsně nebo pěsti úžasňáka, nebo já nevím, jak to prostě říct. Takováhle fakt jako brutální záležitost, vůbec nevím, co se o to má myslet, hrá s to Vojto. Já jsem to hrál, je to prostě pixelová, takový callback na asi starý beat'em upy jako Golden Axe, jo, Double Dragon, jak jsem to zmínil v recenzi. medvěd v kostkovaný košili. Tak, medvěd dřevěruba. Je to prostě hra sází jak na to, že je fakt vtipná, jo. Zvířata se zbouřila a všechny lidi uvěznila. Jak a proč to se zjistí tady hlavní roli dřevorubec Timber, který cestuje ve hře časem a bude se týhle zvířecí apokalypse snažit zabránit. Mně se líbí, že tam zmiňoval v té recenzi, že tam je nějaký snad jako nevěstinec, medvědí, nebo no, tak. A vůbec to město vypadá bezstřílení. Tak a tohle je zase můj miláček, No Break Wallet, nebo Wallet, já nevím, jak Valet, přesně. Asi nebo Valet, to je jedno. Nicméně hra, kde parkujete auta. Tak. Zdá se to možná jako blbost, ale opravdu je to hra z takového toho ranku, kdy prostě dáte se ještě jedno kolo a pak určitě půjdete spát už, ale ono ne. Tady takhle zleva přijíždějí auta, vy nemůžete nějak extra ovládat, protože ovládat můžete, ale neurčujete v jakém pořadí a kdy vyjedou a musíte se prostě vypořádat s tím, abyste takhle dali do nějakých těchto z těch fochů. My jsme zkoušeli i multiplayer. Zkoušeli jsme multiplayer, což je hodně srandy, je to spíš než kooperativní v ten moment, takový deathmatch, kdy toho protivníka chcete vystrčit z těch parkovacích míst. Škoda, že tady zrovna neukazuje žádnou bouračku. No ono to přijde, ono se to zdá jakože jako pijánko, ale teďka to začne, protože vy prostě najednou nevíte, odkud to přijede. Teď ty auta jezdí úplně jinak rychle, jsou jakoby jinak těžký, mají jinou váhu. A zatímco, špatně se ovládají. A zatímco jako takhle to ještě jako relativně vypadá dobře, tady už je VIP Prime Minister, ten musí zaparkovat na tenhle ten flag. Zatímco teď to vypadá relativně dobře, tak to fakticky jako začne a bude to jako jeden velký chuchvalec aut někde uprostřed. Už to pozvolna začíná, Prime Minister už dávno nestojí na svém místě, kde by měl stát. Jo, raketa vystřelená rychlostí zvuku, no prostě masakr. No a aby jsme se trochu uklidnili, tak je tady hra Vector, která na první pohled vypadá trochu jako Kanabalt, který asi znáte všichni. Na druhou stranu je mnohem propracovanější. O čem to přesně je, Vojto?
ne zas tak daleká budoucnost, lidi jsou zotračeni nějakýma zlýma korporacemi, ale jeden člověk prostě řekne ne a začne utíkat zleva doprava. Tak to je docela dobrý způsob, jak bojovat proti systému, utíkat zleva doprava. No ale honí ho policajti, nějaký myšlenkový policajti, kdo ví. A co tady tenhle člověk má jako za zvláštní schopnost, proč je ta hra vlastně zábavná, je, že v sobě má, jak vidíte, super animaci prvku parkouru nebo freerunningu. A hraje se tom krásně. Hraje se to hezky. Nicméně musíme teda ale jakoby přiznat nebo říct, že Uja tu hru úplně nezvládá. Jo, je to po té hardwarové stránce. Určitě to uvidíte i v tom videu. Občas to jakoby strašně zpomalí, a to jak v medu, když jste utíkali. Takže je to takový jako no, to takový zvláštní. Na druhou stranu vám to ale pomůže. Tak, neseká se to. Na druhou stranu vám to aspoň pomůže v tom, abyste si to mohli všechno načasovat. Protože načasování, jako tady vidíte, se mi opravdu dobře povedlo. Načasování je to nejdůležitější, co v této hře je. Pokud vás totiž ten policajt zastihne, tak vás usmaží nějakým elektrickým obuškem nebo co to je, a musíte začít znova. Ta hra je hodně jakoby staromilská, nic nepromíjí a opravdu vás nutí naučit se ty úrovně úplně naspaměť. No, tak, co je tohle? Poslední hra je Chronoblade. Vybrali jsme ji proto, abychom ukázali, že na UE to nemusí být jenom nějaký 2D hračky, 2D věci, které prostě jsou jakoby z mobilních platform, ale víceméně takováhle téměř 3D záležitost, hack and slash, rubačka a zároveň hodně povedený RPGčko se spoustou možností, jak si tu vaší postavu upravit, jak ji profilovat. Na začátku si vyberete ze dvou, postupně by snad měli i přicházet další. A opravdu kromě tohohle z toho bojování se vám zvyšuje i úroveň. Jsou tam skilly, je to poměrně rozsáhlý a košatý. Ta hra je prostě povedená a pokud jste se tak trošku báli, že Uja opravdu půjde tou cestou nějakých přiblblejch říček, neříkám špatných, ale takových těch přiblblejch říček, tak se nemusíte bát. Určitě se na Uja budou objevovat i takovéhle hry a my se jim budeme v budoucnu na Hry.cz určitě věnovat, pokud přibude nějaký důležitý update nebo opravdu tam se objeví hra, která nás fakt zaujala nebo zajímá, tak určitě se na ní podíváme.